Zdravím vás u tohoto videa. Dneska je to takový tutoriál, jak nahradit do GTA 4 skiny, modely aut, sirény. Ještě Emergency light system, který slouží jako blikání. Samozřejmě musíte mít určité vozidla, které to LS podporují. A musíte musíte mít. Eh, nemusíte. Tak a ještě čepice jak nahrazovat. Mám to zrovna při jednom, tak jdeme na to. Spark, LS, všechno vám dám do popisu videa ke stažení. Tak si zapneme Spark, samozřejmě to mám extrahované na ploše, že jo, tu složku. Abych to nemusel hledat, jak nějaký tento, takže dáte si. Začneme, já nevím, z modely vozidel, OK? Tady jsem si vybral pár, pár vozidel, tři modely. Takže si dáme zde Open. Místní diskce, program files, uh, p -p Rockstar Games, GTA 4. Jednoduše zajdete do složky, kde máte nainstalované GTA 4, a zde dáte PC Models, CD Images, a tady jako modely vozidel dáte Vehicles. A vidíte zde vozidla. Admiral, Ambulance, bla, bla, bla. Uh. Tak. Tuhle složku můžete mít klidně zavřenou. Vlastně. Ale tady tohle nás zajímá. Musíte zde dát import. Zajdete si na plochu, nebo kde to máte. Já to mám zde na ploše, vidíte. Najdete si složku Models. Nebo, já nevím, prostě ve vaší složce, co máte. Ne, nesmíte označit v žádném případě všechny vozidla. Jako v alici editoru pro GTA San Andreas, ale označíte po dvou, dáte takhle, ambulance, v, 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 t, v t, d, d. dáte otevřít, import, jo, prosím vás, dívejte se na celé video, abyste potom do komentů nemuseli psát, že vám to nejde, je možné, že vám to potom docvakne, když se podíváte úplně na celé video, potom zase další vozidlo, open, a Pol Patriot si označíme poslední. Samozřejmě, to jsou vozidla, které jsem náhodně našel a vybral. Samozřejmě jsou z klanu, že jo. <kly> Záleží na vás, jaké tam máte vozidla. Tak, pokud máte všechny vozidla, dáte Rebuild. OK, je možné, že vám napíše, že přestal pracovat nebo něco takového, ale to si nevšímejte. Hlavně to neukončujte, musíte počkat, až to naběhne. OK. Save. OK. E, jelikož je tu takový menší problém, vlastně musíte vypnout a, e, a, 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 a. takže opět si otevřete Spark. Jo. Skiny tentokrát si ukážeme jak skiny. Musíte to jednoduše restartovat, aby aby, aby aby se vám to do seba prostě nějak to nepokazilo, aby vám potom nenačetlo ty skiny. Takže znova zapínáme spark. Rockstar Games, bla. bla, bla, bla. Tentokrát najde to úplně do samé složky. A akorát uh, skiny, opakují skiny, což jsou postavy ve hře, policajti prostě úplně všechno. Tak jsou komponent Pets otevřete. Nyní, nyní dáte import a, ze, a najdete si tu složku, já nevím, skins nebo jaké to máte do jaké si to dáváte. A zase jo. Vlastně označíte všechny uh, tyto. Otevřít. Import. Okay, otevřít. Vlastně musíte takto zvlášť. Opakuj, nikdy nenahrazujte naraz. Ono by se to vůbec nenahradilo. Tak. Zase rebuild. No a teď mi to asi napíše, že přestal pracovat. Tak musím počkat. Ach jo. No, OK. Save. OK. Tak, nyní zase restartujeme eh, Spark. Spustit jako zprávce. Tak, open. Open. A zajdeme do té složky blablabla bla. blablabla blablabla bla bla, bla bla bla, bla bla bla. a teďka si ukážeme jak nahrazovat čepice, takže vždycky když něco dáte rebuild, safe, tak už nic víc nenahrazujte, musíte vypnout a zapnout spark teprve potom nahrazovat další věci tak čepice, čepičku na hlavičku znáte e, tak dáte pet props s, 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 tak dáte si import opět, plocha, já to mám zase v tomto nachystané, náhodné čepičky. A zde to je zase jenom po dvou, jedenkrát je to po dvou, po třech zase po dvou. Neřešte. Tak, otevřít, vidíte. Nic těžkého. No a nyní předposlední věcička. Sirény nebo zvuky výstřelů nebo co chcete. Ono je to úplně stejné všechno. Myslím, teda zhruba. Nejsem si jist. Tak. Dáte browse. Tentokrát, pokud chcete sirény, zjedete zhruba do čtvrtky, a zde máte, že audio, tak si rozkliknete SFX. A zde zjedete dolů, a máme Resident. Tak. Edit. Zase Resident. A zde už máme tyto kidy. Takže, jakmile si stáhnete ty sirény, tak zde máte vlastně takovouto složku Horns velkým ve souboru Eva UD. Takže, sice nevím, co to je, ale to vůbec nevadí. Takže dáte import, plucha, a najdeme si zase tady tohle, Sirens, a otevřeme. Tak, vidíte, už to zase svítí modře, tak ten, tentokrát dáte SAVE, jenom SAVE, OK, zavřete, SAVE, OK, tak, a toť vše, that's all. <laughs> ale jenom že, my chceme ještě LS, že ano, takže otevřete si složku, kde máte GTA 4, nic těžkého na tom není, LS ke stažení, co dám, otevřete si složku, ELS. Tak, máme otevřené dvě složky. RAR, kde je systém a GTA. My potřebujeme pouze tyto dvě věci. ELS iný, ELS asi. Pokud nemáte D, sound a Script Hook ještě v hře, tak si to tam můžete hodit. Jo, mimochodem, když si to stáhnete, tady ještě složka nějaká komponent, bez toho si nevšímejte, to jsou tam jenom nějaké blbé dodatky. Takže pokud máte LCPD FR mod, tak tam stačí jenom tyhle dvě složky dát, jelikož ten LCPD FR mod vám nainstaluje D, sound DL a script hook. Takže přesunout, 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 pokračovat. No a tak toto je z dnešního tutoriálu. Vše i jo, ale bych zapomněl. Ha, ha, L se zapínáte ve hře písmenem je. A ječkem ho taky vypínáte, pokud vám naskočí nějaká tabulka v pravou dolu, e, zapíná a vypíná se Alt-M, je to takový, je to vlastně tabulka, kde si nastavujete ten LS. Jo, takže Alt-M, kdyby vás to otravovalo, tak to vypnete, poskoušejte. Takže ječkem, ječkem, ječkem a ještě káčkem, jo, to je takové dodatečný majáček tam. Na to přijdete, pokud máte dobrý model vozidla. Já si myslím, že tohle je všechno. Sirény, Lisky, všechno máme. Takže já vám děkuji za slednutí, pevně doufám, že vám tento tutoriál pomohl. Tak se mějte, děkuji za odběry, lajky a komenty. Samozřejmě při nejlepším slušné komenty. Dobře, tak se mějte a čau.